Tyjo, ty máš pejsku! Wow! Tyjo, to nečemu komentovat. Ona vyčistila od mraku to! Ty vole! Jo, ona má Coca-Colovej výbuch! Píčo, dívej, jak to sajou ty kaktusy! Tyjo, ona vytvořila vlastní územní prostor, vole, s tekoucí vodou. Tyjo, svatba! Budou se ženit! Oni se milujou, utečte! Běžte pryč! Do jiný dimenze, kde vás nikdo nebude otravovat! Jo, a všechno vemte, i ty pejsky! A bouchající Coca-Coly a vysavače na saláty! Jo. To musí být tak pohodlná postýlka s tou veveruškou. Škoda, že bych ho zalehl. Teď se stojím na hvězdách.